To je zařev tohle, Karli. Proč takhle na mámu tady křičíš? Chceš, aby jí hráblo z tebe, ty. Tygře. Co mi k tomu povíš? Prvou nejeden. No, ještě mě zmlátí, ty. Karli, co mi k tomu povíš? Takhle ty tady budeš řvát na mě. Co to jako je? Co to jako je? Je rybu radši, jak dělá ryba.